vyrovnávají s tou vysokou přesností. S vysokou přesností se možná neřekl úplně správně, protože nejde o to vyrovnat s milimetrovou přesností maltu, ale připravit lože pro cihly tak, abyste právě jejich horní hranu srovnali s tou milimetrovou přesností. A nemá problém s vodou, ale cihla, pokud takhle je označená, tak znamená, že to je soková cihla, která umožňuje řešení stavby i v době, kdy třeba prší po dobu vyzdívání hrubé stavby. A pokud vám na desce, která není rovná, stojí voda, tak ta cihla nebude tu vodu z té desky brát. Teď jsem si fotil, sleduje třeba soukresu Svitavy, Polička, Bezručova, tam se hodně teďka staví, tak tam je zrovna vidět zdivo, kdy obvodové zdivo použil investor soklovou cihlu, takovouhle s tím novým označením, a vnitřní zdivo si nechal klasické. Když tam přijdete podívat, to ještě po těch deštích, co byly, tak je to ještě tam vidět, že soková cihla vám umožní vyzdívat suché zdivo a pokračovat velmi rychle dál potom i po mítkách, pokud chcete pokračovat v dalších technologických krocích. U vatové cihly první, co používám, je tenkovrstvá malta, ta je teda perfektně namítaná, takhle bych to právě nezvládl. Tato varianta je uložení slabší cihly v první řadě, soklové, a na ní uložíme cihlu silnější. Proč? Je to z toho důvodu, že architektonicky si chceme oddělit například tu první řadu tím, že obložíme tu první řadu zvnějšku nějakým masivnějším obkladem, a aby tam ten prostor byl, aby ten obklad nevyčníval z té stavby, tak jsme si vytvořili takový jakoby ozub. Takže tohle je záležitost architektonická. A nebo je možné taky vytáhnout takzvaný perimetr izolaci základu až do první řady.